13, 14. 17, 15. Jo. Hanka. 18, 15, to jede. Fakt? Jo, ale jo, pínká, kdo podává? Já. Tady mají tyhle děti. Já mám úplně nový teďka. Ty vole, 19, 15. No jo, no. Vidíme. 19, 16. Jestli s něm hraje dobře hrozně, akorát prostě 19, 16, to máš ty. 20, 16. To se prohraje, No, my to projedu. Kdo je 16? To vyhrával. Tak to je normální. 17. Opravdu, co jsi špatný? Hajzle? Ale Hanka hraje líp. Hanka mě bylo porazila a já jsem porazil tebe. No, vyhrál. Hraje dobře, no.